Takže my vám tady přinášíme přímý přenos tady z Petříkova, teda nicméně z cesty do Petříkova, a připravili jsme si pro vás takový rozhovor právě s jedním účastníkem. Je to? S jedním účastníkem tohoto našeho zájezdu tady. A je to nějaká Katka Neumannová. Dobrý den. Máte nějaké otázky? Otázky? Ne? Dobrý den, zdravím do televize. Já si nějaké nedorozumění, nám to nefunguje nějak signál, počkejte. Máte nějaké otázky, jsem se ptala. Ke mně vůbec nedochází zvuk, já vás neslyším. To nevadí, pán je nahluchlý, ale nevadí. Doufám, že aspoň televizní diváci mě slyší. Jo, diváci. Teď mě nefunguje obraz. A to bylo pro dnešní televizi všecko. Milan Podhůrský, Řensko. Tam něco řekněte, tady jak jedeme hory. Jo, je to tak, no. Jedeme hory. Českou televizi, Milan Podhůrský. Řekni ještě, ty. Se tam co? We'll be right back.
hodně, tak musíš jít hrát. Ne. Do píče bys s tím strojem. Máš tam baterku velikou hnusnou. Ondro, ty nedáš kolo. A nenatáčíš triky dneska. Kdybys viděl, jak jsem dneska dal ten backside 720, vole. Trofé kamera tam vůbec nebyla, vole. A následnej switch frontside front flip 50, vole. To se ani nejde během zaskoku. To jde. Jsem dál dneska. Switch frontside. No na, skočíš na switch frontside 360 flipa, dopadneš, vole, do flipy 50 na trubku. Ty jsi trubka. Ty jsi trubka. Protože tenhle pokoj je dost malý, takže a jsme tady do zvedné ruku navrhuje do společenské místnosti. Vůbec. Přehlasováno, zůstáváme tady. Ne. A chlastáme. Ne. Demokracie, 4 tady je to na hovno, tady je moc lidí. Tady se nedá sedět, vole. Jo, tady se blbě sedět. Dívej se na Ondru, na Masi. Jo. Protože se jim taky tam možná, tak jim taky nevadí. A jim taky nevadí. A jim taky nevadí. Tak to má chodit, vole. Zůstaňme tady. Vzorám to, vole. Bohužel. Bohužel demokracie, vole. Musíme se podřídit demokracii, tak zůstaňme tady. Super.